Páni, kdo tohle udělal? To já. Jako naše nová vůdkyně si zasloužíš doupě. Přesně podle své osobnosti. My se známe? Ne, jsem Shadow. S rodinou jsme sem přijeli, když jsi tady nebyla. Většinou jsme bydleli v odpadní stoce. Doslova. Je úžasný, kolik lidí se do ní dá nacpat. Hele, mám dotaz. Nejsi vůdce, ale kdybys byla, co bys nařídila jako první věc? No, nejdřív musíme rozhodnout, co dělat s ním. Co to má být? Onyxův milovaný obludný mazlíč. Měl i falešný papíry, aby s ním mohl lítat. No, bezva, tak ho pošleme k superhrdinům. Jo, to se mu nelíbilo. No tak, co nám v té kleci může udělat? No, takhle škodit může. A co s ním uděláme? Shadow, v takový chvíli musíš ovládnout strach a chránit důležitý lidi. Slova praví vůdkyně. Já mluvila o tobě, mě za to neplatí. Jasně, bez obav. Zařídím to, vždyť jsem tady, abych ti sloužila. Jo, tohle mě neomrzí. Měj se. Havok. Byla pryč tak dlouho, že neznáš první zákon záporáka. Vždycky si kryj záda. Kde jsi byla? Já... Díky tátovu teleportálu jsem si zašla na koncert Taylor Swiftový. Jo, super, jsem Swiftý. Vážně? Zaspívej mi něco. No a... La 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 la, boys are bad, shub dub du. Taylor má turné až na podzim. Nejdřív vydá album, pak tajný bonusový singly, pak barevný limitovaný vinyl a pak bude turné. To ví každej její fanda. Tak jo, fajn, dostal jsi mě. Utíkám do Centropolis a jsem vůdkyně záporáku. Ale táta s mámou ti to zakázali. Jo, stejně jako ty si myslíš, že na to nemám. Dokážu, že se mýlíte. Amy, nemůžeš žít dvojí život, protože jednou se ti to nevyplatí. Zase mi říkáš, co můžu a nemůžu. Co kdyby si jednou seděl a sledoval, co umím, ano? Tak dobře. Děkuju. Amy, jsi tam dole? Hlavně nic neříkej, Hartley, bude šílet, když zjistí, že jsem jí lhala a jsem záporačka. Fajn, ty nepovíš, že používám její heslo na stránkách Taylor Swift. Miluju Taylor, ale 20 babek je loupež.